Co je, chceš dostat, co je? Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro, vítám vás u 16. dílu našeho, ty já mačkám F5 jako v Minecraftu, 16. dílu našeho Let's Play z hry GTA San Andreas a dneska doufám, že ten závod zvládnem, chci ten závod dneska dokončit. Proč prší? Já nechci, aby pršelo, jdeme zpátky. Jdeme zpět, jdeme to uložit, protože nechceme, aby pršelo, potřebujeme, aby bylo hezký počasí. Tak šup, užijeme si to sem třeba, yes, ok. Tak teď už určitě nebude pršet. Jsem si tím jist. Jsem si tím zcela jist a... A skoro neprší, tak. Máme tady nějaký dopravní prostředek. Žádný, který by se mi líbil. Já potřebuji dojet někam, kde budeme splnit nějaký úkol. Nějaký ten úkol s tím... No, to by se mi hodilo, tohle auto, počkej, nebo tohle auto. Tak, kámo, dej mi tohle auto. Dej mi ho, šup, no moc nekecej tady. Tak, jedem Karl, šup. Tady to vypnem. Radio off, šup. Šup, doufám, že po mně nejde Čunča tady. Tak, já dojedu tam, kam mám a osu se až tam budu. No, jsem tady. Nemůžu říct, že bych dojel úplně bez úhony. Jo, to známe. Trošku jsem bůral, trošku po mně stříleli, ale snad to nějak zvládnem. Snad to auto nějak... Tak, kámo, teď to musíme tady vychytat, strašně. Ne. Už ne, už dneska už ne, už nechci bůrat. Už to stačilo a teď potřebujeme vyhrát. Můžu i touhle to? Ne, to ne. Tak držte mi palce. Jestli to nevyhraju, tak jenom je... Jo, teď já jedu prostě v klidu, ty. Čuču, já to tady vychytám dneska. Mně se to snad stalo poprý, že bych ten závod prohrál, jako vím, že jedu hrozně, ale... Fakt většinou jsem měl buď nějaký štěstí, nebo nevím, že jsem to vyhrál. A teď to vyhrajeme, určitě. Tak. Uměte mi, já jsem nejlepší a vyhraju to tady. No jasně, tak takhle ne, ale. Jeď, Pedruš, jeď. Jeď, pojď. Tak. Dobře, uhni. Ne, nedělej to. Nedělej to, proč? Proč to děláš takhle, proč, Pedro, proč? Řekni mi proč. Tak, krásně. Tak, tudy. No, jeď. Ono nemusíte jet zase tak úplně rychle, jenom nesmíte dělat chyby. A tady podle mě, tak jsem první! Ježiši Krista, hlavně do mě tady nenapicněte někdo. Nebo já, ne, Ježiši Maria, proč? Já myslím, že tady budu zatáčet hned doleva, jasně. OK. A hned doprava, že jo? Dobře, Pedro. Špatně, Pedro. Ještě hůř, Pedro. Musím vyhrát. Pane Bože, už to nechci hrát znovu. Proč jdeš takhle blbě? Já ho slyším za sebou. Slyším ho za sebou. Ježiši Kriste, jestli tady napicnu teďko. Což by mi bylo podobný teda. Tak a jeď. Ne! Dobrý, to už je dobrý. To už je OK. Jo. Krásně, co čumíš, to čumíš, veď? Tak, já chci to tvoje bílý auto, jsem... Jo, to tvoje černý auto chci. Vystup. Jo, no to nejde. Tak jeď. Jeďte pryč. Jak jsem ho chtěl ukrát, co mi to nešlo. Dobrý, tak tohle to máme splněný. Děkuji. O bože, děkuji ti za ty dary. Tak, výborně. Krásně, takže hned na začátek takovýhle úspěch, to jsem rád. Takže rest z minula máme splněný, trošku mi nějak auto jakože. Ale tady je hned sprejovna nějaká. Tak se můžeme zajet. Tudy? Přesně tudy. Hele, co po tudy? Můžeme pro... Ne, počkej. Co po takhle? Doufám, že nevybuchne ta auto teďka. Ale jako neměl bych ale úplně takhle riskovat, co? Tak, počkej, tady. A tady dolů? Nebo kam? Ne, tak tady ne. Protože jestli umřu, jak se mi to neuloží, že jo? Tady si to musím uložit. Jo, ticho buď. Tak. Šup. Dobrý. Počkej, zajedem sem. Tak. Oranžovou, prosím. Děkuju. A modrá. OK, ta je taky fajn. No, zajedu si to uložit. Bakrovi zmyslíme, co dál.
Omlouvám se, kámo, pane policisto, omlouvám se, děkuju. Nechci to, chci si nechat to, co mám u sebe, tak, jdem to uložit a pojedem, dáme ještě jeden úkol, já potřebuji s tou misí tady trošku, nebo s tím příběhem trošku hnout, já bych se chtěl dostat do toho další fáze, jakoby do toho dalšího města, protože už mi to tady v tom městě nebaví, už si nový hadry a vůbec všechno a to mi zařídí jenom to vedlejší město. Takže kam teďkon my pojedem, jakože, mapa, tak jako mu my teďkon pojedem, posilovat nepotřebujem, pojedem k OG Lokovi, pojedem k OGmu tady, pojedem za OGm. Pojedeme za OGm tady. Funguje nám myš? Nefunguje. Pořád ne. Už. Výborně. Tak. Dojedeme za OGm. A dáme si další misi. Já doufám, že to jenom není ta s tou motorkou. My už ty jízdní mi se vůbec nebaví. Jakože. Nicméně jsem sklidnější, že to máme uložený, že i kdybychom to teďkon zkazili, tak se prd stane, protože aspoň máme uložený konečně ten závod a máme nějakou misi hotovou. Dobrý, dobrý. Hej, Petro, ještě jsi tak skvělý řidič, jinak by to bylo dost špatný. Veď, kluci, co? Omlouvám se. Tady je zkratka. Jedem. Tak, já tam zase dojedu, ať to nezdržujem a ozvu se. Oh, sakra, no, dobře, no, to se mi moc nepovedlo, OK. Tak tam budu asi muset doběhnout pěšky, nebo já nevím, ale tady je nějaká kára. Nějaká normálnější tady není. Nebo lépe řečeno nějaká hnusnější tady by nebyla. Ne, ok, tak se nějakou čornem tady. Tak, pojďte, nějaký auto, nebo minimálně motorka, aspoň motorku. Motorku. Hlavně mi dojte motorku. Pojďte, bych chtěl motorku. Není tady motorka nikde? Taxíka ne, to nechci. To nechci. Co tady, můj policajní, to úplně jakože ne. Co tady? Tady něco v bazénu. Je to bazén? Je to bazén! Hustě. Nic, není čas, musíme makat. Musíme makat, dneska nemůžeme blbnout, musíme makat. Tak si vezmeme policajskou, to je blbý, ne? Půjdeme k OGmu, on bude určitě chtít, ale aby jsme tam přišli nějak to. Aby jsme tam přišli s nějakým dopravním prostředkem. Tak si vezmeme tady tu káru. Ahoj. Já bych mohl docela schovat ty zbraně, když tady mi snad za to nikdo nic neudělá. Tady je taxík. Jak to, že nejezdí motorky tady, sakra. Hele, tady je nějaký auto zatím, tak když tak si vezmu to. Vypadá docela normálně. 22, tak musíme počkat do 22. Tak já jdu zatím lovit motorku. Chci motorku. Tady jedna projela, to není zrovna můj... No, tu nechci policii. A co je tamhle za dveře? Co je tady za dveře? Jo, ostříhat se můžu, ne, děkuju. Ne, díky, já to mám skvělý takhle. Takhle se mi to líbí, jak to mám ostříhaný. Taxík. Modrý auto, červený auto, žlutý auto, žlutý auto. Divný auto, vošklivý auto. Tak jdeme někoho zbít. Pojď se prát. Pojď se prát. Ne. Dobře, aha, policajti už po mě jdou. Aha. To není dobrý. Nech mě. Šup, už, nech mě. Že ti uteču, hele. Hele. Jsem dvěma lidem jsem dal jenom ránu, tak se z toho nezblázněte tady. Tomu se říká GTAčko, tyjo, co to by po vás nešlo ani v normálním světě a životě. Tak vydejchej se v klidu, Kájo. Tále běží, fízl jeden, už jde na mě. Mám ho zbít? Ne, radši ne. Radši ho nebudu mlátit, radši mu uteču. A potřebuju tu motorku. Ne, auto, motorku. Motorku. Tady to černý bylo pěkný. Škoda, že mi ujelo. Policajti, nepůjdou po mně, výborně. Výborně, jsem v pohodě. Tak jo, já to zrychlím, až bude 22, ozvu se. Jo! Pojď, nevezmu tu motorku. Krásně! Tak, to je vončo. Výborně. Tak.
A jedem tam, je deset, tak jdeme na to. Pojďme. Šup. Jsem tu. Jak si tu motorku, jsem tu. Life's Beach. Looking real technical, gangster. Burger. No, gangster. I'm here for good. Yeah? Well, fuck this gig, man. I'm putting together a listener party for my album. But first, I need a sound system. Hey, jo, I'm vím, co se jedná. As long as I don't have to go to the port. What you talking about, fool? Guaranteed I start playing, everybody will come through. Being real OG, I really ain't into rap no more. I'm more into that hardcore gangster shit. Well, that's me, homie. That's me. OG Loc, baby. Yeah, yeah. To je fakt debil. To je fakt debil. Debil, to je nový slovo. You know, well, anyway. Debil, what you want me to steal? That's what I'm talking about. Love for your homies. Now check it. I caught me a real fly sound system cruising through the drive-thru. I think they headed down to the beach. Okay. For a beach party. Now check it. Na beach party je moje sound system, který musím ukrást. Překlad. Krátký překlad. Jo, jasně, OG Loc. Jo, už moč. No. Shut the fuck up, přesně. I believe in you. Gangster for life, homie. For life, homie, for life. For life. Jo, dobrý, tak jste strašný, strašně for life. Okay. Tak, jdeme ukrát sound system, který je na pláži. Tuším, že to bude nějaká ta taneční i věc, jakože, že tam budu muset... A kde mám moji motorku? Člověk sem přijede s motorkou a... Ach jo. A kde je beach party? Je daleko. Map. Je kousek, že bych tam došel pěšky. Ne, hele, motorka. Motorku chci. No, půjdeme směrem k beach... Jo, to je docela dobrý auto. Co mi docela líbí. Pojdejme jo. Pěkný auto máš. Co ty nevystoupíš nebo jak? Děkuju. Tak, jdeme na party. A ukradneme tam zvukový systém. Teda lépe řečeno pokusíme se ukrást. Jo, bylo to... Aha, tady projedu tu. Tak tudy. Ty krása, Pedro, ej. Ne. Ej, ty jsi fakt nejvíc řidič normálně. To není možný. No jasně. Ej, ale já to nedělám sválně, já prostě to neumím. Tak. Jak tam projelo to auto vzadu? Jak tam projelo, ne, úplně. Go and talk to the DJ, jo, jasně. Jak tam jelo, ne, to moje auto úplně v tom tý animaci. Tady to hrozně křičí, já se snuji ve sluchátkách. Já ti ukážu, jak Winter Song. Yeah. Well, hey, let's dance, sugar. Okay, yeah. Už tančím, yeah. Tak co je, pusť něco. Yeah, for sure. No jasně, jo, aha. Let's see what you got. No, Jo, chci. Yeah, for sure, sound nice. A co teď?
Let me take you into my office. Steal the sound van. OK. Enter. Výden. Já bych chtěl tvůj van. Vystřel. Jo, ty. O, oni po mě budou střílet, ty ťuňťové. Ne, to nebudou, že ne. Že po mě nebudou střílet, ale ježi, kudy to jedu zase. Pedro, ty opravdu, a ty jsi na mé majster řidič, to není možný. Pojď tudy, pojď. Pojď. Pojede po mě někdo, nebo ne? Buď ticho. Hej, ale úplně ta písnička nudná, ne? Úplně strašně dlouhá, to bylo hrozně dlouhý. Zavři ty dveře. Už policaj. Jak tam jumpnul. Zavři ty dveře, tak? To je všechno, jako? Po mě nikdo nepůjde? Prostě ne, no. Nebo jo? No, ono, u mě bude problém... U mě to bude problém i tam jenom dovíst. Ne, tak jde úplně. A ještě tady. Aha. OK. Au, proč jdou do mě? Oni do mě vrazí policajti a můžu za to já, jo, jako. Děláte srandu, ne? Nechte mě bejt, všichni mě nechte bejt, co já to bych komplikovaný. Všichni mě nechte, všichni, i vy. Všichni mě nechte. Nech mě. No, skvělý, fakt skvělý, děkuju. Ne, ale mě mi to nezničí, pane bože. Ježíši Kriste, ale mě mi to... Jste debžuti. Kluci, když to rozbijete, jako, to se vám potom už nevrátí, když to budete... Ježíši Kriste. A ty, já normálně vystoupím za chvíli. Oni do mě střílej, jako. Dobrý manévr, škoda, že jsi to pak pokazil, no, Pedruši. Tak dost, kámo, mám tě plný zuby. Vystup, ti říkám. Tak. Těm policajtům teďkon uteču. Doufejme. Byly mi svaly. To nevadí, kde jsou ty policajti, tady. OK, pojď, nasedni a jedem pryč. A jedem pryč, už mě to nebaví tady. Tak ty uhni, babo. Co je ještě další? Děláte si srandu, to neskončí. Nic, tam už dojedu, tam už to dotlačím. Už nebudu vystupovat, nevystupuju. Ne, nevystupuju, prostě tam dojedu už do té garáže. Nezajímá mě to, nezajímáš mě. Tak, uhni, babo. Tak, tady. Tak, šup. Do garáží. Otevři. Jsem tu. Zvládl jsem to, nebo ne? Hotovo? Auto, ne, jak vypadá. Limuzína tamhle projela. No vylez. Hotovo? Respekt? Jo. Tak, kde jste byli, chlapci? Já si jas najdu, pomstím se. Není nic? OK, tak fajn. No, tak jsme hotoví asi pro dnešek. Já si myslím, že už by to možná pro dnešek stačilo. Ještě možná cestou zaroštěčíme tady, trošku. OG, hele, tady je ta limuška. Limuška. Doufám, že tady nechodí ty fialoví vyťuňtěnci. Slyšel jsem střelbu. Já chci mu... To bylo docela dobrý auto. No nic, dobrý, já už to nebudu prodlužovat dneska. Doufám, že se vám ten díl líbil, že vás bavil. Dneska jsme toho splnili celkem dost. Dvě mise za jeden let's play si myslím, že je ideální. Nevím, jak to bude dlouhý, protože jsem dost stříl, ale věřím tomu, že aspoň 20 minut by to mohlo být. Uvidíme, jak se to vyvrbí. Každopádně ještě jednou vám moc děkuju za zhlédnutí. Doufám, že vás to bavilo. Pokud ano, rozhodně dejte like, budu za to opravdu moc rád. A já teď jenom za kamerou dojedu domů, uložím to, už to vypínám, protože už je to dneska třetí let's play v řadě a už si chci jít odpočinout. Takže tak. Teď mám srazil taxík. Hajzle, jeden. A já nevím, proč tady není nikde motorka, tyjo. Dejte mi motorku. Já chci motorku. Motorku nebo policejní auto. Čekej, a co zatím? Nic. Já se vsadím, že hned jak to vypadá. Hele, limuzín. Tu chci. Dobrý den, pane policisto. Tamhle jsou policisti, tady jsou policisti. Dobrý, OK. Pojďme. Dej mi to. Dej mi limuzínu, no pojď. Dělej, a jedem. Krásně, Pedro. Uhni, já jsem tady s limuzínou a já mám přednost. Tak, co ta limuzína asi dokáže? Počkej, kam jedu? Map. Já chci domů, já nechci k OG-lokovi. Já chci domů, tady za disketkou. Jedu úplně na druhou stranu. Tak skvělý, no tak takhle by to nešlo, Pedro.
Tak a mě podle mě nefunguje teďkon myš. Oh, problém, máme tady problém, hůst ne. Tak budu muset ještě ujíždět, tak zdaleka nekončíme. Ještě musím jít tady. V pohodě, v klidu. Jak úplně, její ta krvavá stopa ne, jak úplně nic. Ten policajt tak šel dál, já jsem tam přijel před ním ženskou a on úplně šel na pohodu dál. Tak, trefím se tam, tady do té dňourky, nebo se tam, no tak tady určitě se nevejdu, tady totiž nebylo kam se vejít. Tak, ty uhni. Kámo, já tě sejmu. Oh, dobře Pedro už. Hej, tak teď jsem předvedl zase svůj řidičský skill, ultramajster skill. Ale nejvíc bylo na té pláži, jak tam bylo to auto v pozadí, to mě bavilo. OK, jsem tady, jsem doma, tak jsme to zvládli, doufejme. Tak, čau. Tak, tady ti to nechám, smouku, užij si to. To bylo samozřejmě chtěný, jo, mě nejde ta myš. Už jde, už nejde, už jde. Tak výborně, díky moc za zhlédnutí, mějte se fajn a budu se samozřejmě těšit v příštím let's play z GTAčka nebo z nějakého jiného, takže ahoj.